Takže čus lidi, vítám vás u dalšího videa, kdy si ukážem vlastně replay s 260. Není to zase nějak extra super duper bitva, každopádně si myslím, že stojí za to se na to podívat. Když se na to mrkneme, není to úplně ideální matchmaking, je to samozřejmě bez artin, ale jsou to full desítky, 2 lajti, přesto je tam 30 000 nebo 31 000 HPček, takže je docela dost tomu se nějak nafarmit, pořádně se pobavit a nachystat si nějaký debit. Tady to já si můžeme zrychlit. Jako první vlastně jsem měl na klasickou pozici, kam jezdím dost často. Je to tady vlastně do toho okna, kde můžete vlastně skytat nějaký free rány na nějaký cross. Po případě, když ty tanky vlastně crossou tady do toho města, tak tam se taky dá docela hezky nastřídat. Tady samozřejmě teď, když na to koukám zpětně, možná jsem tady asi ztrácel čas. Každopádně tady se spolu grill, rychle zaměřit, ráno vlastně. A tady jsem se ještě zajížděl, že myslel jsem si, že tady ještě chytnu toho grilla nějak bude crossovat tady vlevo. Tady upřímně teda nevím teď, jestli je úhel, ale asi přes ty vagóny ne. Ale vím, že kolikrát třeba píkujou právě pozadí budovy, kde se to docela dá. A tady jsem se vlastně rozhodl, říkal jsem, že ve městě máme docela dost hevin, že pojedu tady na tu pravou vlastně stranu těch kolejí a zkusím tady nějak trošku potrápit toho grilla. Že tady nic nevidím, přejíždím si tady samozřejmě vpravo, když potom ještě jedete dál, nebo tady vlastně když jsou ty heviny v tom městě, tak se dá taky nastřelit nějaký hezký free rány do boku. Co si tak jako pamatuju z toho replaye nebo z té hry přímo, tak vím, že tady nebyly nějaké šťastné rány, tady to bylo špatně zaměřený, takže tady bohužel nic. Hlavně mi tady vadila ta sanitka, plus tady ten plot s těma věcma, protože třeba tady nevím, kam ta rána šla, měl jsem APC, že by to teoreticky mělo projít, určitě si dal, nejsem jistý, jestli to přes tu malinkou pohodičku. Každopádně tam zase nic nepadlo. Tady šťastný dink vlastně od grilla. Hned si zajíždím zpátky, protože přesto jenom skytat od grilla za 700 páďo nechci a zase štěstí bych nemusel. Tady samozřejmě neštěstí celou stranu mě dal track, takže pro mě dobrý, ale já jsem dal taky kritičák do pásu. Tady jsem se nechal dát teda vědu od Zora, rychle jsem ho dopnul, takže jsem vytradoval ten kill z tu ránu, což mě asi jsem nemyslel, nevadí. Tady zase traduju s tím grillem, grill očividně neumí probít 260 do skrytky, i když si myslím, že s tím APčkem, kolik má 300 mm penetraci, to bude měl být zase takový problém. Zase na druhou stranu, když to stopneme ještě, tak podívám se, pod jakým úhlem on to vidí. No, myslím si, že sem by mě klidně mohl párat někam semhle na tyhle ty místa, ale možná mu to lítalo prostě někam pryč. Tady jsem zkoušel blind shot. Možná jsem asi klidně mohl počkat. Já jsem se bál, že o tom nespotnu přes to křoví. No a najednou vidím, jak se ta levá část mapy vlastně začíná prohrávat. Už tam přijíždí, je tam Leopard, 430 Účko, 2 lajti, střevo a tamhle ještě úděs. No a samozřejmě na té straně je jenom Ebr. Když se na to tak podívám, tak vlastně tady máme jednoho lighta a jsem tady já, s tím, že tady už nikdo není. No a tady jsem přemýšlel, jestli začnu utíkat. Říkal jsem si, hele, jsou docela nahitovaný, takže tady je hezky do lighta. S tím, že tady Účko, Leopard, ty jsou na 2 rány, v případě na nějaký high roll, ale upřímně si teď nejsem jistý, kolik 440, no tak to bychom teoreticky nemusel dát úplně. Tady samozřejmě zajíždím jsem rychle zpátky, myslel jsem, že mě bude pušovat to Účko, každopádně tak neudělalo. Tady teda úděs s tím, že teda tam máme připravený stíhavo, který to brání lighta. Úděs teď asi dobře, myslím, jo. Dobře na to lighta. Takže krásná spolupráce a najednou jsou tady 3 tanky, které se komplet zastavily. Jo. Na druhou stranu chápu, měli máme APček, takže se báli. Nedopínám lighta, padne mi low roll, takže light ještě žije. Tady grill, který taky nevím, co dělal upřímně. Ale najednou ta situace je úplně jiná a myslím si, že jsem jako docela dost přispěl k tomu, aby to tady nepušli
nepošli dál, i když byli docela už nahitovaný. Každopádně tady to účko vůbec netuším. Mohl jsem do toho grilla, ale radši jsem chtěl ten damage a skončil to tak, že jsem dopnul za 139 účko. No a tady už samozřejmě zbývá jenom grill, stravenky light. Tady ještě zkusím na to Ebra ráno, ale myslím, že netrefím. Byla docela škoda. Použil jsem snapshot. Bohužel jsem neměl doměřeno, takže jsem netrefil. No, takže teď už je to takřka vyhraná situace. I když teoreticky, kdyby to ty třeba jako zahrali, tak to DPM na to mají to ukončit. Tady je rána, tady utíká a tady už si jenom pro ně dojedu. Tady to úplně můžeme zrychlit. A tady umírá naše střevo. Já mám dost HPček, takže se klidně můžu natrefit. Střílím střevo, aby bylo na ránu. Zaměřuju si střevo a samozřejmě, abych maximalizoval ten damage, tak tady ramnu tohleto střevo a jsme na 3 killech, 4942 damage, tady padne ještě ta rána a tady už jsem si myslel, že to je konečná, že už ho někdo dopne, ale očividně třeba vzor nabíjel Minotauro tam nedělal úhel, takže ještě stíhám nabít a dopínám. To znamená, že jsme na 4 killech, 5600 damage a myslím si, že to je hezká ukázka toho, že když se člověk nebojí a neuteče právě z toho spawnu, tak tady jsou docela dost hezký úhly, jak to případně bránit. Přesně tady si můžete ještě za ten roh. Horší by bylo, kdyby všichni pušovali doleva, nějak si vzali to město, tak potom samozřejmě už vás mají jakoby docela dost do crossu a bylo by to na prd, ale v tu chvíli, jak jsem měl full HPčka, tak jsem si docela věřil. Super, jestli jste to dokoukali až sem, tak já děkuju za sledování a poprosím odběr, like a mějte se. Čus.